Tak ještě jednou přeju příjemné odpoledne všem, kteří jste právě přišli a prolistovávám tady časopis Camelot, váš Camelot, který pro vás tohle odpoledne pořádá za přispění města Dobrušky. Právě nás čeká ukázka záchranářského sboru. Ne, je to první hasičsko-záchranářský klub Rescue Camp, říkám to dobře, a já už tady mám jeho zástupce. Už se tam chystá havárie, vyproštění. No a já tady mám ještě jeden vtip, tak máme takový hezký odpoledne. Umírající babička říká vnučce, že jí chce zanechat svoji farmu. Zahrnuje to vilu, traktor, vybavení, 22 milionů dolarů a tak. A vnučka, jak vidí, že se stává brzo bohatou, tak říká, babi, ty jsi tak štědrá, já ani nevěděla, že máme farmu, kde to je? A babička zašeptá z posledního dechu, Facebook, dcero, Facebook. Tak ale my tady nemáme farmu s Facebookem. My tady máme farmu opravdovou, která je od Broumova, jsou tady ještě do 5 hodin. Mám tady zástupce Rescue Campu, prvního hasičsko-záchranářského sboru, který vám předvede vyproštění z vozu. Předám mikrofon, protože on vám o tom řekne víc. Je to na vás. Dobrý den, já bych vám chtěl přivítat. Já jsem Jaroslav Čmelí, zástupce náčelníka letního dětského tábora Rescue Camp, který probíhá v prvních 14 dnech. Srpnu každoročně Nízký srpský u police nad Metujím. Náš tábor se zabývá extrémní zážitkovou pedagogikou. Je rozdělený na dvě poloviny. V první polovině probíhá teoretický výcvik táborníků jako záchranářů a v druhé polovině přicházejí na střídavě reálné modelové situace, ke kterým táborníci ve skupinkách přijíždějí jako profesionální záchranáři. Na tomto projektu s náma spolupracují a bez nich by to nebylo uskutečnitelné. Hasičský záchranný sbor Královéhradeckého kraje a záchranná služba Královéhradeckého kraje. Jen než přejdem přímo k akci, chci podotknout, že táborníci, záchranáři pracují s profesionální technikou, vyjíždějí zásahům, rychlou záchrannou službou. Je možné, že si můžou přivolat profesionální hasiče na vystřihávání z auta a do pomoc příjezdu. Naše věková hranice táborníků, který se můžou zúčastnit, je od 11 do 18 let, uspůsobená tomu psychickému a emocionálnímu vypětí v průběhu demonstrací. Tak, teď přichází a můžeme zahájit vlastně přímo tu ukázku. Tak začneme tím, že vlastně jsme se naskytli u osobní automobil Svazu cyklistů. Malá holčička, která byla na procházce se psem, se k tomu naskytla. Je vyspělá, umí pracovat s telefonem a zavolala záchrannou službu. Dobrý den, tady Karolina Melicherová. Volám z Dobrušky ze stadionu. A je tady strážka osobního auta s cyklistou. Prosím vás, mohli byste přijet, je tady moc zraněných.
KHK 101 pro EC 501, máme hlasovní výjezd. Srážka automobilu, cyklista, čtyři zraněný automobilu a jeden cyklista u Lupy parku s pravým vojnovou. Tak, vidíte, že normálně na táboře by nám k tomu skupina záchranářů táborníků přijela pod majákama přímé veřejnosti, rychlou záchranářů se vším všudy. Pomožte mi! Pomoc! Jak mám tady vydržet, když tam mám ségru asi, co? Proč mám počítat? Tak, když přijeli záchranáři na místo, tak taky jako každý profesionál, každá profesionální výjezdová jednotka, tak, volej na dispečink, vysílačka má způsobí, že když dopravní nehody potřebují pomoc hasičského záchranného sboru, vystříhávání z auta, když není možnost se dostat ke zraněnému, přijede procesionální sbor. Tak, vidíte, že záchranáři začínají tím, že vypustují spolujezdce nebo řidiče omyl, volám se, který zřejmě nebyl připoutaný, prorazil celní sklo a napůl nám vyjítnul z auta. Je to prvotní. Tak, tu chvíli vystupená odvezla na nosička do záchrany, do rychlíčné záchrany pacienta, který tu byl posledně odvezen do nosička. Automobilu máme 4 zraněný řidič, podřezený na kolení páteře, krvácení do mozku a další zranění, které jsem říkal, se prvotním ošetřením a druhý spolujezdec, který byl díky Bohu připoutaný na pouze podezření a podezření všechny páteře a to mi bylo podmínové vše. Potom máme spolu cestující, kteří seděli vzadu, kteří nebyli připoutáni, jeden z nich bez místních zranění, který byl moc, který byl schopný kůže, poranění hlavy, odsetený a v šoku nám začal výsledky. Tak,
členové Rescue Campu se starají o zraněné, kojíky, starší, hasiči, tak mají čas na to, že prostě zabezpečují auta. A já se během toho zeptám Káji, která bych krásně zatelefonovala. Už jsi byla doopravdy v nějaké takové situace, kde se něco stalo? Ale když to krásně neslyšela, že máte všechno, co je v takové situaci třeba dít. A myslíš, že až bych starší, že pojedeš taky na náročný den? To bych tak... To se na to vláká. To si myslím, že bych se tam mohla naučit. Je to takový lepší, že jo? Nejsou to žádné obyčejné hry, ale je to reálná situace. Do které to zůstat přijítávat. Jsem to dopáhnu? Dopáhnu, takže jestli máš čas na rozmyšlenou, ale tady se došla dát. Aha, takže dobrá průprava. Ošetření, že si myslím, možná že se chcelo lidi vejte. Takže bych byla potřeba ryby, a já jsem se tady veterinář, nechci jiný, protože potom nikomu děti nebo přesný přišel. Pejkové nám tam pobíhají teďka taky. Kájo, jak ty se vlastně k tomu dostala, k tomu všemu? Ty jsi takový dobrovolník, ty k mě vlastně nepatří. Ne. To máš velké ocenění, teda moje i všech ostatních, určitě, že jsi tak krásně dokázala do toho trvat. Takže velký poslanec pro Káju, která našli kreskůkem, to zatím nepatří. Velký poslanec za to, jak krásně zatelefonovala. Podpoříme hasiče, aby nám vyprostili zbytek cestující. Táborníci jsou rozděleni do pěti
oddílů, my tomu říkáme jednotky, které každá jednotka je 12 táborníků a 2 vedoucí. Má dispozici 2 vysílačky, projde školení na komunikaci přes vysílačky, takže výzvy dispečinku a komunikace mezi táborníkama a vedoucí táborového programu probíhá přes volací kolegy, jako se dělají profesionální záchranáři. Každá jednotka je rozdělená do třech podjednotek, od třech až čtyři záchranáři. Každá jednotka má v rámci druhého týdne dvě pohotovostní služby, které trvají 23 hodin, jak ve dne, tak v noci. Každá podjednotka, to znamená 5 od 1, 5 od 2, 5 od 3, jedna z nich je připravená, kdykoliv může přijít z dispečingu výzva, jako jste slyšeli na začátku, kdy nás požádají o pomoc, dělí informace, a záchranáři vybíhají lidí záchrance, která je odveze na místo bouračky nebo jak vyhodují studenti. Tak, tímto vlastně pro hasiče všechno končí, vyprostili nám spolujezdce i testujícího za ním. Záchranáři by prakticky v reální situaci teďka u záchranky nebo záchrance ošetřovali nejtěžší zranění a dělali sekundární péči o pacienty a vypisovali papíry, ale to my už dělat nebudeme. Tak já bych vám chtěl moc krát poděkovat a za Rescue Camp. Každopádně můžete se podívat na stránky, jsme na Facebooku jako Rescue Camp. Máme takové stránky www.rescuecamp.cz, kde se můžete dozvědět informace na příští rok nebo i zdění v roce. Každopádně je možnost, kdo by si chtěl takovouhle situaci vyzkoušet, je možnost nám vypomoc formou figurantů nebo i nějakou svoji takovouhle velkou akci pro veřejnost. Chtěl dělat takovouhle nějakou ukázku, může taky dát vědět, může se prakticky domluvit úplně cokoliv. Takže já vám děkuji za pozornost a tímhle bych to chtěl ukončit. A kdyby, nedej bože, jste se někdo někdy dostal k nějaký takovýhle situaci, tak první pravidlo právního záchranáře je zavolat záchrannou službu. Děkuji.